Ve čtvrtek 5. ledna se uskutečnilo v sále Městské dvorany ve Smiřicích slavnostní zahájení 6. ročníku fotbalového turnaje Firem v Sálové Kopané s názvem Jaroměřská Tropical Fineliga Firem. Tohoto slavnostního večera se zúčastnilo na 100 významných hostů, ředitelé, majitelé a hráči firem. Mezi nimi nechyběl například starosta města Jaroměře inženýr Jiří Klepsa, předseda výkonného výboru Královéhradeckého kraje pan Václav Andrejs a Ladislav Broš, předseda trenérsko-metodické komise Královéhradeckého fotbalového svazu, nebo ředitel závodu Kimberly Clark, pan Tony McNally a další významní hosté. Poprvé v historii došlo k rozdělení na první a druhou ligu. Slavnostní rozlosování pak provedli zástupci všech týmů, kteří si vylosovali týmové číslo, které dané týmy rozdělilo do předem nachystaného herního klíče. Pro cenu Fair Play si přijde tým Utah AS. Nejlepší střelec Tropical Fineligy Firem se stal a obhájil tuto trofej Radek Gorou, Rudolf Palák. A Radek tady není, ale to my nevíme, co bys mu popřál do dalších fotbalových let. Radkovi, jemu se nedá popřát snad již nic, jenom aby ho ten fotbal bavil tak jako do posud. A letos je největší osobností Fineligy Milan Štěpánek, Kimberly Clark. Je třetím týmem letošní jaroměřské Tropical Fine Ligy se stala Bílá Elektra. Vyhlásíme nejlepšího golmana Tropical Fine Ligy Firem 6. ročníku. A první je Asad Pohony, 58 bodů. Ziad Asad! Zahit Asad! Druhým týmem jaroměřské Tropical Fine Ligy v ročníku 2012 se stal tým Rudolfa Poláka. No a pro cenu si přijde Martin Michálek z Prostu, kterým se stal nejlepším hráčem Tropical Fineligy Firem a získal 22 hlasů. Martin Michálek. Tento tým, který vyhrál letošní jaroměřskou Tropical Fineligu, je týmem Jirky Lebedinského, Prost! Prost, pojďte sem k nám!
여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 강남 스타일